točit. Jdeme točit. Hej, vidíte, co tam je? To je kočka. Ale ne. Asi! Ty dary! Ty się boli. Ne! My máme chodila, tyko! Marta, cudej! Ale jsme se skovali a proč nás chodili? A nebo půjde pod doma. Tady venku! Pojďme po stromě. A my jsme úplně Protože šli tam dozadu, že? Budeme šli otočit tam dozadu, ne? Ok. Pojďme mi kinu. Hej, to je kluk! Hej, kdo je chlap? Kdo je fér, tak jde za mnou. A holky nesmí. Kdo je nejlepší kluk? Tam, pojďte! Tady jde. Takže jaký Gloria? Jo, to úplně strašně dobrý. Tam je, ale... Hej, oni to... Šéfu, pojďme vyhodit. To není ono. Já fakt. Děkáme se. Já mu jsi viděli, jakou horu černo a černou. Já se jebou. Oni se jebali. Oni se jebali. Já oni se jebou. Já to myslím. Víte čo? Oni se jebali čuráka. Co je? Oni se jebali. Čeká, máme to. Vy jste se jebali? Oni tam jsou. Tam jsou. Ej! Ty burde jeden! Co jim nadáváte? Proč? On žádné prčety. On tam počili. Zuby. Jdeme tam, on je asi tam, ale. Ale fakt hoši. Tak jdeme, jo. Co napít? Jo. A já chci. Nechci se mi domů. A ty odovka, a ty jeho nemůžu dávat. To je čťáva. Jo. No. Jdu teď. Ne, to holka. Máš jedničky, Mora? More, ty jsi tam měl mlíničky, 100. Já mám. Ty nachodíš do školy. A pokud máme. Tata volají sabě. Můžu já se fotíš? Může. A on nechodí do školy. Jako ryby tak to. Kdo? On taky nechodí. Musíš ty žluta. Tak Já má mám 4, ne? Žádně. On má 4. Ty máš 4? Máš 4. A ty máš kolik? 8. A ty máš kolik? Já mám 80. A říká hoši, že má 80. Kdyby měl od duseta 80, to je velký a je starý piče. To piče! Hej, to je bez kapě. To je bez kapě. To je bez kapě. Pojďte na nohu, to už
widzieć, odprawić. Chcecie widzieć No, mi o tym skoczy. sklepie, co się tam dzisiaj działo?